Přátelé, kamarádi, milí zlatí, stříbrní, bronzoví i bramboroví, vítám vás tady u dalšího dílu Diabla 4, třetí sezóna v plném proudu. Docela dost lidí pořád hraje, takže se dá říct, že vlastně tato sezóna není až takový propadák, jak by někdo mohl tvrdit. Nicméně to pořád není samozřejmě známka nějaký dokonalosti, ale buďme rádi za to, že to funguje tak, jak to funguje. Já tady rovnou všem odpovím, že se můžou přidat k nám do klanu a já se vydám dál. Koukám, že tady došlo k nějakému rollbacku či nějakému nesmyslu, protože jsem si celkem jistý, že jsem tady už minule něco měl, nebo možná jsem tady něco zapomněl sebrat, tak se možná drobně omlouvám. Nicméně dneska bych se chtěl věnovat i teda Seasonal Journey a případně bych se chtěl pověnovat klasicky Nightmare Vaultům, protože jak vidíte, tak jich musím splnit 20, mám jich 7 za sebou, takže ještě 13, je toho poměrně dost. Tady máme otevřít dokonce i bedny, takže tady toho je spousta a můžeme tady frčet. Co já tady mám je Secret Legendary Item in Every Slot, to by asi neměl být úplně takový problém. Defeat Helltide Commanders, tak ty Commandery jsme viděli, minule jsem teda naštěstí přišel na to, kde to je a jak ho najít. Takže teoreticky by to vlastně neměl být problém udělat i teď, nicméně problém je trošičku v tom, že jsme na že jsme tady na World Tier 4 a samozřejmě tady budou mnohem silnější monstra, já jsem 62 level, takže nejsem si úplně 100% jistý, jestli to bude tak easy. Tak, píše nám tady Mastipuska, nevím jak to číst, jestli tam je nějaká diakritika, omlouvám se, pokud tady jako nějakým způsobem masakruju tvoji přezdívku. Takže asi tak a pokud by tady někdo samozřejmě chtěl se potom přidat někdy zase, až se tady uvidíme, tak nemám v podstatě žádný problém s tímhletím. Takže uvidíme, já zkusím vylézt z města, zkusím zabít pár monster a nechám se překvapit, co to vlastně udělá, protože level 75 plus a já jsem 62 není zrovna úplně ideální kombinace, co si budem povídat. Další věc, kterou jsem si teda hnedka takhle z kraje všimnul, je to, že OK, tak to nebudeme zkoušet dále. Další věc, kterou jsem si všimnul, je fakt, že ježišmarja, mě to hodilo sem. Je fakt, že se hra trošičku cuká, nevím, v čem je problém. Takže problém je samozřejmě to, že jsme na World Tier 4 a dostávám teda nařezáno, takže určitě Helltidy teďka pokoušet nebudeme a půjdeme se podívat raději, ježišmarja, protože jsem dostal damage, takhle ještě dodatečně, a půjdu se podívat teda do těch Nightmare Vaultů, protože ty jsou vlastně přístupný úplně v pohodě odkudkoliv a nezáleží vlastně moc na tom. OK, já se koukám, že stejně musím na World Tier 3, abych tam vůbec mohl vlíst. Takže to je asi celkem vyřešený. A do nějakého třeba 65. levelu asi vůbec nemá smysl teda zkoušet vyšší týry. Nevím, kolikáte je nejvyšší, jestli je to ten týr 5, 6, něco takového. A pak bychom šli teda do těch vyšších týrů až později. Tady je právě blbý, že na tom 62. levelu je ta šance na přežití vlastně tak reálně malá, že bych stejně nikam nemohl, takže pro mě vlastně teďka bude lepší ještě nafarmit třeba nějaké 1, 2, 3 levely normálně tady na World Tier 3 a potom přejít, protože tam je potom 10 levelový rozdíl, což už je celkem hratelný, teď je to 13 levelů. To je skutečně vidět, že to je hodně, pokud nemáte optimalizovaný build, což já zatím vůbec nemám, tak asi bych jako moc velkou šanci stejně neměl nikde, takže pro mě bude opravdu jako lepší to vlastně jako nepokoušet, nespěchat na tu World Tier 4, pro mě bylo důležitý hlavně, že jsem se na tu World Tier 4 byl schopný dostat a zbytek můžu udělat v podstatě teď, takže to vlastně není nic tak děsivýho. A to, že teďka nacházím trošičku jakoby horší předměty,
S tím se hold nedá nic dělat, je to spíš otázka teďka zkušeností, než vysloveně předmětů. Jo, předměty celkem ujdou, ale právě tím, jak všechno škáluje v závislosti na tom, na jaký jste úrovni, tak pak nehrajou ty předměty samotný ani tak velkou roli, ale hraje roli čistě jenom ten level, protože je to jenom takový jako prapodivný virtuální číslo, který prostě ovlivňuje takřka všechno od toho, kolik damage dáváte, i včetně kolik toho damage pak dostáváte. Takže to je taková jako zvláštní mechanika, která do jisté míry teda je převzatá až z Diabla 2, takže já to částečně jako chápu. Nicméně tím nechci nějak Diablo 4 úplně omlouvat, protože si myslím, že to škálování a obecně fungování světa třeba mohli vymyslet jinak, tak aby to zase v něčem bylo originální, aby zkrátka Blizzardi ukázali, že na to mají koule, ale bohužel se vydali tou safe cestou. Což samozřejmě ve výsledku jim jako nedávám za vinu, protože přece jenom dnešní development, gaming development je o penězích. A takřka čistě jenom o penězích, bohužel, a prostě ty developeři a další účastníci toho vývoje jsou v uvozovkách povinovaný vydělat majiteli peníze hlavně, takže prostě se to na tom ukazuje potom, no. Tenhle ten trend. Ale samozřejmě nemůžu říct, že by mě to nějak těšilo. Jako omlouvat něčí jako neschopnost jenom tím, že jde o prachy a že jste jako máte nějaký v uvozovkách obligace vůči někomu, tak si myslím, že to není, že to zkrátka není dostatečný argument pro to, abyste bránili nebo chránili něčí jako rigidnost, nepřizpůsobivost nebo lenost taky, jo, často ono jako můžeme se zase jenom domnívat, že to tak je, jo, ve výsledku to fakt může být i klidně tím, že zkrátka ti samotní vývojáři jsou prostě líní a nechtělo se jim, těm jednotlivcům, který měli vymyslet třeba mechaniky, měli vymyslet nějaký další věci, Bůh ví, jo, oni nám to sami neprozradí a my jako hráče si těžko z těch věcí odhalíme, kde je pravda, pokud nám ji někdo neprozradí. Takže pokud nemáte věšteckou kouli, tak asi těžko budete vědět, co se vlastně děje, no. Ale to by nás samozřejmě nemělo odradit od toho, aby jsme si hru aspoň do určité míry užívali. A já tady prostě odmítám jako nadávat na úplně každou mechaniku, která by nebyla v něčem dokonalá. Myslím si, že ta tématika té sezóny není vymyšlená vůbec špatně. Není to ve výsledku blbě vymyšlená ta sezóna, jenom zkrátka hold ten obsah jako nedosahuje, řekněme, takových kvalit, které by dosahovat mohla, kdyby se tomu někdo byť jenom možná trochu víc věnoval. Ale jak říkám, jo, je to už je taky otázka jako každýho, otázka vkusu. Někomu se to bude zdát dostačující OK. Někdo bude nadšený z toho, že s ním běhá nějaký robůtek, někdo naopak ne. Já spíš spadám do té druhé skupiny, že nejsem moc spokojený, protože tyhle ty steampunk, arcade punk věci moc rád jako ve výsledku nemusím. Nebo nemám, ale tak už to je, já se s tím smířím a dokud to funguje jako herně, tak s tím vlastně ve výsledku nemám moc velký problém. Jo, jenom je škoda zase, že to nebylo třeba trošku víc inkorporovaný do nějakého toho základu hry, protože takhle to vypadá trošku, nechci říct úplně prázdně, ale zkrátka čekal bych od toho možná trošku víc. Tak teď se musím rozhodnout teda, do čeho to tady budu dávat. Tady máme tu sílu a tady máme teda ten willpower, takže tady bych měl začít dávat do willpower, pokud možno.
Já už se zase nepamatuju, ale kudy jsem to tam chtěl nacpat, tyjo. Jestli tady něco. Physical damage. Tady je to asi víceméně jedno. Takže já dám sem a uvidíme, co dál. Chci tam začít plnit ty bonusové prvky. Abych na to potom nezapomněl, protože jít vlastně v tom Paragon Boardu jenom dál, taky není vždycky úplně ten nejlepší způsob, jak ten Paragon Board plnit. A jestli se nepletu, tak my bychom do budoucna měli mít i lehčí způsob, jak vlastně ten Paragon Board resetovat. Takže tady můžu se vlastně schovat úplně v rohu. Ha, uvidíme, co to udělá, když se schovám tady. No, sem tam pak vyběhnu něco zabít. A vlastně, když tady takhle jako coward, jako srab budu schovaný, tak se vlastně nic moc neděje. Nevím teda, jestli dostávám nějaký zkušenosti, se můžem konec konců přesvědčit. Zatím teda jako nic. A teď vše jako jo. Tak to je teda hodně lol. To jsem od nich teda čekal víc. To je ale jenom čistě kvůli tomu, že tam fakt jako nebyly ani žádný ty pasti nic, takže to je teda hodně divný. Tuning stone, tak to vem, troubo. Tak nějaký nesmysly a jede se dál. 62. No, že by to šlo nějak extra rychle, to ne. Asi bych si měl jednorázově nasadit nějaký legendární kalhoty a legendární prsten. Tady to musí být taky sacred. Tak, a jo, oni nejsou. God damn it, oni nejsou sacred. Takže takhle a. Ježíš Mariano, teď tady mám dvoje, charge a leap, to byly tyhle určitě. A tady je taky charge, leap. No nicméně. Berserk Duration, Cold Resistance. Tady je Lightning Resist a Control Impair Duration. Dobrá, tak to asi necháme takhle. Mrknu jenom na ten zbytek. Fortify. Musím si zkrátka rezervovat nějaký předměty, které jsou sacred, tak abych měl ve všech slotech sacred legendary. To znamená jeden prsten, nějaký kalhoty a to je asi všechno, že jo, vidím dobře, jo. Takže prsten a kalhoty si nechat jedny. To znamená, já půjdu teďka do. No tady by ještě nějaká legendárka, to by mi stejně hra dala do bedny. Možná, jestli v bedně nemám nějaký, uvidíme. Uvidíme. Armor. Kalhoty tu neví. Jo, tady jsou nějaký kalhoty. No, tak si můžu jednorázově vzít třeba tyhle kalhoty, tenhle prsten. A mám splněno. Jo, že to bylo jenom takhle na otočku. Abych na to nezapomněl, že mám splněno. A co tady dál, ty Nightmare Vaulty a potom vlastně ty Helltide bych mohl udělat teoreticky i tady na World Tier 3. Seneschal Stony potom uděláme později. Takže to by docela i šlo, takže jenom půjde o ten asi level. A pak čistě náhodně 79 damage, no 748 item power není špatný. Kdybych to vyměnil, tak by se to možná dalo k něčemu i použít. Že jinak jako damage asi nemám jak úplně nabrat.
tohle bych mohl klidně nechat. Fortify mě v tuhle chvíli moc nezajímá, to bude slabý. Evade ne, Whirlwind nic, Shout nic. A tohle je to stejný. To stejný, pardon. Zapomněl jsem samozřejmě jako standardně na elixíry, takže to budu muset napravit. Nicméně teda level, ne level, ale tier teda 4 vypadal v pohodě. Co teda v pohodě nevypadala, byla ta smrt hnedka takhle z kraje. Yikes. To se nedá nic dělat. Tak vezmeme třeba tenhle elixír, to už je jedno. Jedničky nás nezajímají, takže můžeme jít pětku. Tier 5. Uvidíme, co to udělá. Myslím si, že do takového toho tieru 7 jsme v pohodě. Ale nevím, jak často právě ty Nightmare Vaulty padají. Nechci za to utrácet potom ty kraftící materiály, protože ty kraftící materiály budu potřebovat na ty stony pro Senešala, tak abych splnil tu Seasonal Journey. Jo, takže to je ten důvod, proč to dělám teďka takhle, abych si náhodou jako neutratil ty suroviny za něco, co nepotřebuju reálně. Toť ten primární důvod. Tak, uvidíme, jestli jdeme správně. Tak, tohle docela jde. Jdeme správně, je to fajn. No, asi teda budu utrácet jenom dvě ty perly. Protože oni fakt jako nepřicházím, když jsem trochu opatrnější, což jako jsem, nejsem zase až takovej jako hulvát, že bych to vysloveně probíhal, takže vezmu jenom 20 wardingů a mělo by to stačit. Samozřejmě nepamatuju si všechny layouty všech vaultů, takže absolutně netuším, do čeho jdu, ale tak to prostě bejvá. Tady se teda vyhneme takhle. Tady se vyhneme takhle. Tady nás tam zajímá. Tak, dobrý. Zatím to vypadá fajně. Bez ztráty kytičky. To bylo co za charge tohleto. Byl charge do neznáma takzvaný. Jsem prostě chargenul a moje postava letěla kamsi do neznáma na druhou stranu mapy. Nevím, co tady jako mělo být cílem, co to způsobilo, ale whatever. Asi nějaký bug, ono je možný, jestli se dělají nějaký drobný peče nebo něco a Blizzardi to furt jako tuní trošku, tak je možný, že problém je v tom. Čo já vím. Tak, teď teda tudy, jo, tady dolů. Tady někde bychom měli být schopný narazit na nějaký ten nesmysl, co potřebujeme sebrat a pak se to vlastně obchází celý dokola. Tak jinak nemusím zabíjet všechny mobky po cestě, protože se nešel taky něco málo zabije. Takže já zabiju většinou jenom tyhle ty slabší. Nebudu se asi zabývat těma horšíma. Pokud tam zůstanou třeba jako jeden, dva, tak mě to asi nějak netrápí, nechám je bejt. Třeba to se prostě postará, ten se nešal. Tak tady. Ale na bednu kašlu, tam mi stejně nic nedá. Zbytečný riziko. No, teď nevím, ale kudy kam. A zajímavý, že ten charge teda dneska nějak funguje tak jako zvláštně, že někdy úplně proletím skrz ty monstra. Teďka se mi povedlo teda jednou letět úplně na druhou stranu, než jsem zamýšlel. To nebylo úplně v plánu.
Ale nevím jako čím je to způsobený, jestli se něco buglo ve hře, jestli jako vývojáři na něco zapomněli, nevím, kde udělali soudruzi SNDR chybu. Jak říkám, může být, no, může se prostě stát, jestli jsou tam nějaký drobný peče nebo drobný úpravy, tak se jako ve výsledku moc nedivím. Ne. No, tím jsem přišel jenom o dva wardingy, takže docela v pohodě. No, jsem tady nechce trávit s nima čas, to bylo moc dlouho. To uděláme takhle. A takhle. Až se mi jako podaří jako vlítnout přímo do zdi, tak je to v pohodě, ale... Ježiš, no jo, já to musím nejdřív strčit do toho. Pardon, dobrý. Pravá. Jsem ztratil další dva wardingy. Nevím, co dál. No je to trochu jiný layout, než byly ty ostatní. Aha, tady to teda nejde do rohu, tak se schováme třeba tady na kraji. To mělo být asi jedno. Tady se to jako střídá postupně, že tady vlastně ty ledové čtverce, co jsou na zemi, tak se postupně posouvají po směru hodinových ručiček. Takže se tomu dá docela jednoduše vyhnout, to už jsem myslím vysvětloval. Akorát. No, tak nejsem úplně schopný si to pohlídat zatím. Aha, to je všechno. Dobrý, tohle můžeme sebrat, nějaký nesmysly. Máme další dvě bedny, takže pořád mi zbylo dost. Víc než dost na to, abych to tady poladil. No ale sbírat to všechno takhle ze země po jednom mi prostě připadá pořád takový dost jako nesmyslný. A nevím proč, jako jsem teďka dal levely do glyfu, který vlastně vůbec nepoužívám. Protože to není seřazený podle levelu, ale podle nevím čeho. Takže místo toho, abych levelil tyhle ty dva, tak jsem vylevel jeden na pátý level. Celá dobrý nesmysl teda. Tak 17 willpower a já potřebuju teda minimálně... Ještě potřebujem nějaký willpower sebrat. Že jeden bude asi tady. Pak teda ještě bude jeden tady předpokládám, že půjdeme takhle a takhle. Že teď mám 22, chybí mi 3 willpower a buď bych musel dát willpower tady, což bych vlastně mohl, ne, tak já to udělám takhle a vezmu... Vezmu tohle třeba. Stejně bych to asi vzal, protože tady je potom 5% physical damage, takže bych to chtěl tak jako tak. Takže já pak můžu sebrat tenhle ten willpower, tady si vezmu 50 armor a vezmu tenhle willpower. A bude to dostačující. No, víc bordelů už jsem sebrat fakt nemohl. Ani právě nevím, jestli se mi to právě vůbec chce sbírat, jo. To je takový jako fakt pitomý, že vlastně ani pořádně nevím, k čemu mi to je. Tady je ten kick a charge 7000. No to je zhruba stejný damage, jako bych měl tam, takže tohle fakt jako nemá moc velký význam. Ta šance, že skutečně jako najdu 730 až 750 item power je opravdu jako minimální. Že právě moc nevidím důvod, proč ty věci sbírat. A asi možná bude lepší,
jít co nejrychleji to protáčet, nezbírat vůbec předměty, maximálně ty legendárky, rychle je pak rozdělat kvůli materiálu, ale nezbírat ani ty rare věci. A prostě to jenom sbírat kvůli těm materiálům, takhle to tady rozdělat a jít potom další Nightmare Vault. Protože, nevím no, já tam prostě nevidím to, že by se mi to vyplácelo. Takže asi nic. No, tady na mě furt bliká, jakože je tady něco aktivního a nevím, jestli je to ten prémiový Battle Pass, či nějaký nesmysl nám tady dělá prostě neplechu. Možný je všechno, takže pětka je OK, zkusíme teda šestka, jde tady taky. No já nevím, jaký je tam maximální level na té World Tier 3, takže pak ve chvíli, kdy budu mít nějaký ten 63. 4. prostě level, tak můžu plynule přejít na ten World Tier 4 a tam mít zase další jakoby Nightmare Vaulty, protože ty nebudou mít tak vysoký level třeba jako ty Helltidy tam. Když mají Helltidy 77. level nebo kolikátej 78. plus když ještě vezmete jako bonus že úroveň za to, že to třeba bude za to, že tam bude nějaký šampion nebo něco takového, tak to jsou už potom jako to jsou skutečně jako trochu moc obtížné věci, které já v tuhle chvíli bych nebyl schopný porazit, takže začít vlastně paradoxně těma Nightmare dungeonama nebo vaultama je v tuhle chvíli lepší. Tak tady někde najdeme, tady. A tím to samozřejmě nevyšlo. Nevyšlo s item s tím s cooldownama. Ten jet je tak debilní, to tady taky zůstává věčně. No, mě to nedovolí sebrat ani ten debilní keystone. Zase jako nedomyšlená věc, že sice je tam undead efekt, proti čemuž samotnému jako nemám já absolutně nic, ale to, že ten undead efekt je tam na zemi ještě další půl minutu, tak to už asi jako nikoho moc nezajímá, že? Tak, tratit teda dvě perly, kde se dá. Jo, já stejně jako nějaký perly dostávám za odměnu, jo, v tom Nightmare Vaultu, takže to není ani až tak hrozný. Tam jde jenom o to, aby to bylo takzvaně self-sustainable, aby to bylo udržitelné, aniž bych musel pořád něco utrácet. Takže radši takhle. Tak s váma se tady nechci plácet zbytečně, no a jasný, harcisíčko. To jsme tu dlouho neměli. No, vidíte to, občas prostě ten charge jakoby třeba něco mine, nebo to jako proletím skrz. Nevím, jestli je to opravdu jako úmyslná úprava toho, jak to funguje, anebo jestli je to bug. Ale zatím to na mě působí jako bug, protože přece jako nedošlo k žádným velkým změnám ve hře, takže to na mě působí jako nějaký problém, ale je to trochu právě zvláštní v tom ohledu, že by to jako nemělo být zabagovaný. Právě úplně nevím v čem je ta potíž. Dobrý den. Season tier completed. Dobrý. Tady si to radši chargeneme. Že stejně použiju asi ulty. To tady trošku víc takhle poladím. Au. OK. Poison docela bolí. Můžu vzít dokonce i bednu, ale tak není to potřeba. Jako damage mají trošičku větší ty monstra samozřejmě tím, že je to další tier, takže v tomhle ohledu právě to není jako jenom o tom,
že je to jenom o damage, jako který rozdávám, že jsem v pohodě, ale ty monstra dávají trochu větší damage, logicky právě dávají větší damage i teda ty pasti, což je asi OK. Nevím, jaká by to byla výzva, kdybych tady byl třeba fakt jako o 10 levelů níž. No, je možný, že by to pak třeba ani nešlo nějak rozumně projít. Pokoušet to úplně taky jako nechci. No, tady co u charge vnímám trošičku jako nevýhodu v této situaci je to, že já vlastně nevím kam přesně nebo do čeho přesně chargeuju. Pokud si nepamatuju ten layout té mapy, že to vnímám trošičku jako nevýhodu mojí. Teď nevím, jestli tudy, asi jo. Ale to je čistě jenom moje osobní záležitost. To by bylo hnedka o něčem jiném, kdybych to měl víc nahraný, takže tady chápu, kdo z vás třeba se chytáte za hlavu, proč nejdu tam tudy, nebo proč nejdu tudy. Tak je to kvůli tomu, že prostě nemám v hlavě ten layout, jak to vypadá a jak to funguje, takže já to se trošku omlouvám, ale tak to zkrátka bohužel je. No, já to můžu nechat právě takhle, ať to frčí, oni postupně se prostě přijdou zabít všichni a já nestratím tolik těch. No. Ideálně to asi možná takhle, abych to trošku poladil, tak to udělám takhle. A zabít všechno takhle. To je výhoda, když si všimnu, že tam je ten Hunter. Myslím, že to je Hunter, nebo jak se to jmenuje, že to monstrum. Který máte zabít, protože ve chvíli, kdy ho zabijete, tak se deaktivujou ty pasti. Že to, jestli během toho procesu ztratíte ten jeden warding, tak je vlastně paradoxně v pohodě. No, tady taky je takový nesmysl, že musíte jít okolo těch beden, abyste sebrali ty věci. No, jak mi to připadá prostě nepřehledný. Tak a já budu dávat do tohodle, jo, Brawling Skills. Takhle a vezmeme teda tady Willpower. A pak tady Willpower a budeme mít splněný ten request. Mezitím tady Seneschal novej, Poison Support, jo, whatever, to si třeba ne. Máme tady další Tier 6, který je stejný. Tak já se portnu teda nejdřív do města. Respektive do hubu. Hráči volají docela hlasitě potom, aby tenhle ten hub zůstal natrvalo ve hře. Což já naprosto chápu, protože když máte takhle na poměrně koncentrovaném prostoru, malým, všechny vendory, všechny ty věci, které potřebujete a je tam ještě pořád třeba dost místa na to, abyste se tam potkávali s těma dalšíma lidma třeba z party, tak absolutně nevidím problém, proč by to v té hře nemělo zůstat natrvalo. Jo, ty města jsou fajn, ale v některých městech jsou právě některý ty vendoři hrozně daleko a je to potom nepříjemný, jo, když se musíte prodírat někde nějakýma jako nesmyslama, takže bych to taky ocenil, kdyby to vlastně ve hře zůstalo natrvalo. Tak, tohle bude trošku nepříjemný. Jsou tady ty výbuchy. Ještě já nevím, když oni mají nějaký undead efekt, taky fajn. By toho jako nebylo málo. Tak, kde pak je? Tady dole. Naštěstí na této úrovni to asi nebude úplně tak silný ten výbuch. Že si nemusím asi lámat hlavu s tím, že by mě to třeba zabilo nebo něco. Jsem jako v pohodě. Tak uvidíme, co dále. Jo, a teď to vidíte, že jsem proletěl skrz tuhletu sukubu, která tady teď zůstala. Že podle mě prostě bude někde nějaký problém. No, netuším v čem, ale prostě nějaký problém tam cítím.
Nechápu, jak je to teda reálně možný. Když se nad tím člověk zamyslí, tak jak je vlastně jako možný, že jeden den to funguje, pak přijdete druhý den a najednou to dělá takovýhle caviky. Absolutně netuším, přátelé. Absolutamente nemám ponětí. Pak fungovat zatím funguju, to je to nejdůležitější. Bariéra, ještě tak vidět, kde ta bariéra je, že jo? Ježíš Maria, on je tady někde Son of Malphas, já jsem si ho nevšiml. A když už jsem tady, tak ho samozřejmě zabiju, že jo? Tak jasně. To je trouba. Tak, hotovo. Aspoň díky tomu můžu sebrat tady nějaký další stony, což je fajn. Governing stone dokonce tam byl. Že mi to nějaký třeba i vylevlí. Tak, tady pěkně kolem do kolečka, tralala, rychle přeskočit, ať se dostaneme sem. A tady ulty. Tak se tady s tím nemusíme zabrat. Tak, tralala, dobrý, s dovolením. Já jenom proběhnu. No, tady se skutečně ukazuje ta potřeba mít víc než ten jeden, víc než jeden evade. Úplný minimum je fakt dva, aspoň co tak vnímám z toho pohybu v rámci té mapy. Lepší jsou právě tři, kdyby náhodou šlo do tujího a abyste se třeba někde někam netrefili, tak abyste měli vlastně minimálně ten jeden evade třeba k dobru. No, by bylo fakt blbý, kdybyste to hráli úplně natěsno, že byste pak udělali třeba chybu a stálo by vás to třeba hodně těch wardingů, o který samozřejmě přijít nechcete, takže... Teď mě jeden trefil, no samozřejmě... No, jestli by se člověk vešel úplně na kraj... Nebo vy, kdybyste zběželi úplně podél stěny. Nechce se mi to právě úplně zkoušet, ale asi bych mohl, ne? Jsme měli nějaký potvrzení. Že takhle, když nevím, tak právě bych jako rád věděl, jak se ta past jako bude zdolávat co nejsnáz. Respektive ne úplně nejsnáz, ale zkrátka bez toho, aniž bych jako musel nějak řešit hroty. Tak, pohodě, nějaký blbosti. Co vlastně nevím a doufám teda, že nedělám chybu, je to, že se mi zdá, že jako neměly by padat žádný tuning a governing stony takhle mimo nějaký ty šampiony, bedny a tak podobně.
Doufám, že to tak je, protože by bylo docela blbý jako kdyby tam ty stony fakt padaly. A já jsem si jich jenom jako nevšiml. Tak, udělám to takhle. Nedostával tolik damage, Senešal to tady za mě zvládne. Legendárky stejně musí člověk vzít kvůli tomu, že vám ta hra ty legendárky hodí do bedny tak jako tak. Pro případ, že byste na ně zapomněli. No, jedna perla tady padla, no. Nevím, jestli tam pak padla ještě nějaká, nevšiml jsem si. Ne, chyba. Jasně, že jo. To je zase další debilita, že vy, když pravým myšítkem klikáte a levlíte glyf, tak vy musíte mít nejdřív nakliknutý levým myšítkem ten glyf, který chcete levlit, protože jinak i když kliknete pravým myšítkem na jakýkoliv další, tak vám to stejně vylevlí ten, který máte označený. Další prostě nesmysl quality of life, která měla být dávno opravená, protože z mýho úhlu pohledu je to naprostej nesmysl, aby to fungovalo takhle. Takže jenom další taková drobnost, na kterou si jako hráči můžete dát pozor, protože já si pozor nedávám. Takže asi tak, Tuning Stone, Piercing Support. No dobrá, tak si ho nech. Tak stejně musím zase do Voltu. Jednak kvůli tomu, že nemůžu jít zpátky do tohohle toho Nightmare Voltu, kvůli tomu, že mám ten stejný. Ale samozřejmě i kvůli tomu, že se potřebuju zbavit zase bordelu. A tady bych se mohl rovnou zbavit teda těch týrů 2, 3, 4, 5, no úplně v pohodě si myslím. A můžeme frčet dál, tady je 5, 5. Tady máme nějaký šestky. Jo, zase zpátky do stejného voltu. Víte, že člověk jede vlastně jakoby furt dokola. Ale to už jste psali sami do komentářů pod ty první videa, že vlastně od určitý fáze té hry už je to vlastně hodně repetitivní, hodně opakujete ty stejné valuty, stejné věci, takže to mě trošku mrzí, no, že jako aspoň co se těch valutů týče, tak to na mě zatím působí, takže je to všechno jednotvárný, takže jich vlastně vidíte jenom pár a pak už je ten zbytek úplně stejný. Tak, sice nevím, kde to je, ale někdo mi tu poslal pozvánku, nevím, jestli je to někdo od nás z klanu, jestli ano, tak... Ne, ono mě to transferuje, ale k němu, nebo k ním. Valtko pro, ok. Tier 3, ale jenom jo. No teda chlapci jako... Ne, jsou to úplně náhodný lidi, no. Tak jako ale... Třeba ve více lidech bude samozřejmě víc zkušeností, že jo? Ale musí spolupracovat ty lidi. Jako va, no tak to ne. To na to kašlu. Ten člověk vám pošle pozvánku a pak se na vás vlastně vykašle minimálně jeden z té party. Tak to vážně opravdu jako můžete jít do hajzlu s tímhletím. S prominutím, že jsem tak smělej a sprostej. To je fakt debilita tohleto. To... Jo, já chápu, oceňuju to, že ten člověk mi poslal pozvánku. Oceňuju to, že okamžitě tam dal hlasování, že chce, aby se šel Nightmare Vault, ale kvůli tomu, že já jsem se teleportoval do jeho party, tak jsem přišel o ten svůj Nightmare Vault. Jo, takže jsem teď přišel minimálně o ten jeden prostě Nightmare Sigil, nebo Nightmare Vault Sigil. Jenom kvůli tomu, že prostě jeden z té party je na totální trotl
a není prostě schopnej přijmout tu pozvánku, protože si tam asi, nevím, leští bambus u monitoru nebo nevím. No, když už ty lidi jako jdou do party, tak by měli očekávat, že v té partě se pak jde spolupracovat a že zkrátka to potom půjde ráz na ráz. Jo, obzvlášť pokud je to random parta, jo, protože to jsou prostě lidi, kteří potom nemají tu potřebu se jako vykecávat nebo na něco čekat a jede se prostě jeden ten objektiv, jako vážně hra, jeden ten objektiv za druhým, jo, protože vy v náhodné partě si jako nemáte vzájemně co říct, nejste připojený někam na Discord nebo neřešíte někde něco, takže tam je to hlavně i z tohohle toho důvodu. Ale zkrátka, ne každý to tak má očividně nastavený a někomu je prostě boost, že tam někdo z té party pošle žádost na to, že se jde prostě hromadně Nightmare World a prostě ne, no. Takže, co na to říct, ne? Ale takhle to funguje vždycky v online hrách, když hrajete s vícero lidma, jsou to prostě lidi, je to naprosto běžný. Je to úplně stejný jako v reálném životě, práce s lidma, ve chvíli, kdy s těma lidma musíte nějakým způsobem spolupracovat, tak se vždycky najde někdo, kdo vás nechápe, nebo tomu nerozumí, nebo si prostě dělá svý vlastní věci, myslí to po svým. Tak to zkrátka v životě, přátelé, funguje. Jestli jste to doteďka v životě nezažili, tak vám gratuluju a moc vám to přeju, protože ne nadarmo se říká, že nejhorší práce je s lidma, takže asi tak. No, tady je to pořád zábava a proto si myslím, že by vás to nemělo až tak otravovat, a pokud vás to otravuje, tak jako tím nenechte se tím zkrátka jako úplně rozladit, protože vy jako hráč si můžete vždycky udělat tu věc právě po svým. Vy máte tu možnost přijmout pozvánku, ale taky můžete odmítnout. Takže se tím nějak úplně nezatěžujte. Jsem ztratil teda jeden warding kvůli tomuhle. To nevadí. Stávají se i horší věci. A pořád s 19 wardingama budu schopný úplně v pohodě otevřít všechny ty bedny. To bych se úplně nebál. No, jenom prostě to tady nesmí takhle zase podělat, jako standardně. Jo, to vypadá, že to trochu upravili, že že ti barbaři, co tam dělají ten charge vlastně taky, ty čtyři barbaři, který já teďka díky tomu legendárnímu aspektu jako je vyvolám, tak oni někdy se jako zaseknou o nějakou překážku. A proto to pak vypadá, že já vlastně jako někoho proletím skrz. To bude ten problém. A otázka je, jestli to takhle bylo zamýšleno, aby to tak fungovalo. A nebo jestli je to nějaký bug, který se tam teďka nějak jako objevil čerstvě. To nevím. To nemám zdání. Tak, tady vlastně to funguje takovým tím divným způsobem. Tady je blbý, že já budu muset měnit pozici kvůli tomuhle tomu duchovi. Ale co já můžu udělat je tohle. Ale sice ztratím minimálně jeden, dva wardingy, když to udělám takhle.
ale aspoň budu schopný vyřešit všechny ty monstra, které tady jsou. Což je dobrý. Jo, takže vidíte, že jsem ztratil ve výsledku jenom 3. Vlastně samozřejmě, že mě tady zabije duch po cestě. Unikátní bodky. No, není špatný. Jo, takže priorita. Kliknout na ten glyf, který chcete levelit, a pak teprve pravý myšítko. Teď se mi tady vlevo nahoře, to jste si asi mohli všimnout, chvilkově objevilo connecting to servers nebo něco takového. Odevřel se mi nějaký challenge, že to vypadá, že jsem byl chvilkově trošku offline. Může se stát. I když zas na druhou stranu taky si jako říkám, že v té pokročilé fázi sezóny a po víc než půl roce vývoje už by se takovýhle věci stávat moc jako neměly. Ale dokud to neovlivní ten můj samotný gameplay, tak je mi to v celku asi fůck. No, takže pohoda. 63. level, jako nejde to úplně nějak extra rychle, ale to je tím, že jsem vlastně přelevlovaný. Že mě to vlastně v zásadě moc jako netrápí. Nevím teda proč, ale docela teda často narážíme na ten jeden stejný efekt na těch mapách, což je trošku divný, ale je to tak. Co bych ještě výhledově vlastně měl udělat, je podívat se potom do kodexu. Jaký jsou tam vlastně všechny legendární aspekty, které by se daly pro mě a pro můj build využít. Protože já nevím, co tam kromě těch legendárních aspektů, které už teďka používám, na ten charge, tak který jsou tam ještě třeba na tu dead blow a případně na ten iron maelstrom, protože to vůbec nejsou špatný skilly. Ten charge je samozřejmě priorita, od toho tam mám právě ty dva legendární aspekty, které už teďka používám. Ale vlastně se přiznám, že vůbec nevím, jak je to s těma dalšíma, jo. Takže tam by mi možná právě i ten kodex poodhalil, co je ještě trochu jako realistický a co je možný ještě používat. Tak, tady teda jako zvláštní layout. Já jsem to proběhnul, aniž bych ztratil kytičku. Nezrak. Ale už mě teda štvou, že jich je tady tolik, takhle pohromadě. Takže ne, děkuji. Tralala, dobrý, takhle. Teď jdu samozřejmě blbě. Asi ne. Jo, tady kolem dokola. No, teď už mají třeba i ty nepřátelé trošku víc životů, tak je ten charge třeba kolikrát ani nezabije. Ale tam je právě dobrý, že já mám tu kombinaci s tím deathblowem, takže to můžu potom normálně zabít i jinýma skillama. Nebo jinou kombinací skillů, což je fajn. Já nejsem opravdu tak strašně závislý jenom na tom charge, což... Čeho jsem jakoby i chtěl dosáhnout, je to docela drsný. Handy mace. To se nevyužijem, když to není sacred. Tak, tady jsem samozřejmě o jeden přišel, s tím jsem nějak počítal.
Dobrý, no, tak asi uděláme takhle. Nebudem zase na tom úplně bazírovat. Asi člověk ztratí jeden nebo dva wardingy po cestě někde. V pohodě. Jo, zase ten gameplay loot funguje funguje poměrně dobře. Jo, když máte ten build prostě funkční, dělá to, co má, jak jste si to představovali třeba, tak si myslím, že ta hra skutečně jako nabízí tu zábavu takovou, jakou jsem si představoval. Představoval, to je asi moc silný slovo trošičku, ale že zkrátka ty změny, ke kterým došlo, tak nebyly k jako horšímu. Jo, to spousta hráčů říká nejhorší sezóna ze všech. Jako já si to nemyslím, ta první sezóna byla nejslabší podle mě, protože ta opravdu nenabídla vůbec nic. Nic zajímavého. Jakoby z dlouhodobého hlediska. Takže si myslím, že tahle sezóna je taková ta jako prostřední, no. Vlastně první dvě sezóny opravily některé quality of life věci, které byly důležité, ale ta druhá sezóna byla ještě o chloupeček lepší, co se právě toho obsahu týče a co se týče třeba těch sezónních mechanik. Když to tato je, řekněme, co se právě té obsahové stránky týče, tak je maličko jakoby chudší, řekněme. A kvůli tomu si myslím, že ztrácí na tom hodnocení. Tady vezmu ten willpower a mám tam 18% silnější brawling skill, takže to můžu zkoušet třeba takhle. Takhle proletět zase na druhou stranu. A zase zpátky. A zase na druhou stranu. A teda pojď sem ještě doteďka, už jsem potkal toho huntera. Chvilku mu to trvalo, než se spawnu. A na bednu tady budu jako čekat jak dlouho. No. Tak tady jsou dvě perly, jsem teďka sebral. A tady možná vypadnou další, schválně mrknem, jo. Tady jsou další dvě. Takže jsem sebral teďka čtyři perly a tím jsem vlastně o dvě víc, než jsem reálně spotřeboval, takže je to víc než self-sustainable, takzvaně. Tak, čtvrtý level, jde to dál, pohoda. Do toho nějaký governing stony, nějaký další nesmysly, takže to je v pohodě. Tier 5, ale tady je nějaká šestka, paráda. Jdeme rovnou šestku, pak se podíváme na itemy a pak bych asi přešel postupně na ten world tier 4 už. Protože mám 63. level, teďka se beru 64. a budu na té hraně toho 65. levelu, kde si myslím, že ten přechod do toho World Tier 4 je v pohodě, akorát tam si teda nemůžu dovolit hnedka na začátku jít prostě nějaký ty Helltidy, protože Helltidy jsou přece jenom ještě o další tři úrovně vlastně vejš. Jestli se nepletu, tak tři, pokud ne, tak minimálně dvě určitě, a ještě musíte myslet na to, že v rámci Helltidu můžete potkat vlastně šampiony a unikáty, které jsou pak o další dvě, tři úrovně vejš. Takže v tu chvíli najednou, že to není jenom 10 úrovní třeba rozdíl mezi váma, ale už to může být klidně i 15 úrovní mezi váma, a to už je opravdu jako hodně, pokud nemáte nějaký super endgameový gear, který by tu situaci nějak zvrátil. Hlavně co se týče toho přežití, protože ten damage vy můžete sice mít, ale vy dostanete tolik damage, že vám na to prostě zkrátka nestačí třeba životy. No, takže v tomhle směru to úplně nepodceňovat, řekněme. 40, to nás asi nějak nezajímá. Tady vyčistíme. Jo, jako když se to trefí naplno, ten charge, tak je to v cajku, ale prostě ne vždycky se to podaří, to je zvláštní.
Tak a tady teda, tohle mám splněný a teď bych teda chtěl tady sílu brát. To znamená, já teďka budu chtít jít sem, tady je přece jenom 10 síly. Pak budu muset sebrat dalších 20 asi, jestli se nepletu. To není zrovna málo, ale to není úplně tak příšerný. No tohle bude děsně nepříjemný teda s tímhle tím duchem. Když tam pak budou silnější nepřátelé, tak to prolíst přes to nějak. Možná, mě to tak jako napadá, možná to, že proletím skrz, se stane ve chvíli, kdy to nezabiju na tu jednu ránu. Že tomu zbyde pár životů. To mě tak možná ještě jako napadá, že může být ten problém. Jo, protože tady vidíte, že některý zkrátka nejsem schopný zabít na první ránu tím chargem. A zůstane jim třeba pár životů. To právě připadá, že bude problém v tom, že zkrátka jsou schopný přežít. A kvůli tomu ten charge nefunguje úplně tak, jak bych potřeboval. Ale to se spraví potom časem s těma lepšíma itemama zase. To není chyba jenom toho skillu samotného. To je samozřejmě otázka toho buildu a těch předmětů, který mám na sobě. Takže to se potom s příchodem lepších, silnějších zbraní zase vrátí do těch stejných kolejí, ve kterých to bylo. Tam bych ten problém úplně v tom jako neviděl. Tak teď nevím, kudy mám jít. Budu předpokládat, že tudy, že tady musím najít nějaký ten nesmysl. Zajímavý je, že ten senešal na sebe natáhne tolik útoků. Že jako všichni jdou potom senešalovi. Přitom já mám takový pocit, že už jsem mu sebral ten Tuning Stone, který tam dělá právě to, že... No jasně, teď mě to tady takhle bude otravovat, klasika. Do toho ještě tyhle dva, no tak to je super. Naštěstí to ještě vyšlo dobře. Kudy tam, kudy tudy do Baborova. Kudy. Aha, už jsem tu. Ale tak tohle je zrovna ta dobrá místnost, že se můžu schovat tady v rohu. A mám pořád 18 Governing Stone, jo, Governing Stone, Zoltun's Warding. Jo, jak jsem říkal, jediný, co mě tady bude otravovat, je tenhle ten debilní duch. Jo, ale nemusím mít vlastně vůbec jako do prostředky místnosti, teoreticky samozřejmě pro mě bude výhodnější tam občas takhle jako trochu trknout do něčeho, abych to zabil. Ale vlastně do prostředky místnosti nemusím a to už bude volně. A jsem pak rychle schopný zabít toho huntera, který tam je, takže vidíte, že teďka jsem byl schopný to splnit úplně jednoduše a ztratil jsem jenom tři wardingy během celého toho dungeonu. A nemůžu o sobě říct, že bych byl nějak úplně extra opatrný. No, myslím si, že jsem to probíhal jakože trochu na prasáka občas. A i tak se mi to zdá celkem v pohodě. No, 64. level teda je. Zdá se, že 6. teda tier bude asi to maximum tady na World Tier 3.
Vidím teda už sedmičku Nightmare Dungeon, ale ten mě nezajímá. Mě zajímá Vault Nightmare. Ale nemám žádný na sedmém levelu. Já se vlastně můžu teoreticky. Teď kde to je, ale. U okultisty. Craft Sigils. Sacred Vault. To bude možná. Ne, tak dokonce skutečně i ty Nightmare Sigily do Vaultu jsou stejně jako klasický Nightmare Dungeony do týru 20 až dokonce. Aha. Tak to je zajímavé, že jsem měl teďka jenom jako 5-6 level. A přitom jsou tady až týr 20. To je 50. Je start. Takže já bych teoreticky měl být schopný si teďka dát nějaký ten 13. týr třeba, 10. až 13. týr. No, to můžu teoreticky zkusit, ale jak jsem říkal, já potřebuju spíš. A to není u tohohle toho, ale u toho. No, koho já hledám teďka? Tohle. Tohle. Seneschal Stone. Já potřebuji vyrobit Seneschal Stone, na to potřebuju ten Shattered Stone, který mám v inventáři, takže nevím, jestli právě nepotřebuju i na ty vaulty. Ten stejný kraftící materiál. Minus 300 damage, minus 700 damage. Vůbec nemá cenu, vůbec na to prostě nemá cenu ani koukat. Byť jsou tam třeba nějaký legendární aspekty, který bych třeba použil. Stejně vlastně je to pro mě teďka k ničemu, protože to naberu i později. Jo, takže stavím možná kick. Ne. Tohle nemá vůbec pro mě význam se ani koukat. A sebral jsem teda Penitent Greaves. To jako není úplně blbý, ale blbý je to, že oni dávají. Oni nepřidávají charge na evade, ale přidávají rychlost pohybu, což se mi vůbec nehodí. 9% movement speed. Co na to říct? No, cold resisty, crowd control duration. To si asi může. To si asi může nechat pro strejdu příhodu, no, tohleto. Dá se to tady, nedá se to tady prodat, tak to prodáme teda tady. A čekat, já bych vlastně mohl zkusit vyrobit těch 5 stounů, když to po mně chce. Stejně Seasonal Journey. Sebrat po jednom, dobrý. Tím se mi teda vylevlili nějaký, dokonce jsem sebral novej Governing Stone. Bushwhack. Quickly ambush up to two targets, dealing each may strike the same target multiple times. Zajímavá věc. A tady jsme sebrali Tactical Support, Cooldown Reduction. O tom jsem mluvil už taky několikrát asi. No, šestý, sedmý level. Docela je to teda fofr. A tady jsem se teda chtěl podívat, jestli můžu. Jo, a nepotřebuju. Jo, potřebuju na to Shattered Stone. No, takže potřebuju na to, bohužel. Udělám dva, no. Dva teda uděláme. Tak, dám si teda ještě jeden, případně dva, ale to je blbý, že vlastně já když přejdu do World Tier 4, tak já stejně vlastně nebudu moct dělat tyhle ty týry, že tam vy musíte začít Tier 20 a jiný než než právě tohle tam dělat nemůžete, takže to je vlastně docela zvláštní. Tohle bylo teda trochu nepříjemný.
Je vlastně docela zvláštní, že vás to tam jako nepustí do těch. Pravděpodobně ani Nightmare Dungeonu. Což teda ne, že by mě to nějak úplně trápilo, to úplně ne, ale... Spíš je to takový, nevím no, myslím si, že je to škoda. Ale asi je to možná takový omezení, protože je pravda, že na těch vyšších World Tierech vy máte bonusový XPčka a bonusový zlato. Takže vy vlastně za to, co byste našli ve World Tier 3, byste dostávali ve World Tier 4 větší odměny. Což jakoby reálně nedává moc smysl, že jo. Takže možná proto je tam takovýhle omezení, že vás to vlastně do týru 20 a míň ve World Tier 3 pustí, ale ve World Tier 4 už ne, protože byste vlastně využili toho bonusu z World Tier 4 o týr níž, což je právě takový trošku nesmyslný. No, chápu to ve výsledku. Jestli je to takhle zamýšlený, tak to chápu. Ale samozřejmě bych se ani nedivil, kdyby to tak nebylo, kdyby to bylo úplně jinak, než si myslím, takže člověk fakt nikdy neví, no. Tak, to proběhneme s dovolením. No zdá se mi, že je teďka lepší trošku mířit ne úplně do zdi s tím chargem, ale opravdu jako mířit do nějakého takového prostoru, že se pak tolik nestává, že by se ti enčni, ti barbaři, že by se zasekli vysloveně. No nebo někam k té zdi jakoby mířit, nemířit jakoby za ní třeba nebo do ní, jak jsem to dělal předtím, ale skutečně se snažím jako mířit do toho volného prostoru, kde oni jsou. Tak abych využil i toho, že ti samotní barbaři vlastně vykouzlí taky ten svůj charge. Právě nevím, jestli je problém v tomhle nebo v něčem jiném, ale... Ale dokud to tak bude fungovat, tak to tak budu dělat, že jo? To samozřejmě tady musíme jít okolo. Neopravujte s dovolením. Travnej ten šutr. Tak, dobrý. Tady něco málo ztratíme. Ale s tím se počítá. Co se tady vzali teď? No a už jsme vlastně na konci. No, tady já se můžu schovat pěkně v rohu. Možná ne. Asi. Až ke mně doletí, tak to udělám tak, že prostě přeskáču takhle na druhou stranu, přeběhnu, to už je jedno. A nemusel jsem skoro nic zabít a ty pasti to za mě zabili sami. Tak to je lol.
Tak to jsem teda přiznám se nečekal, no, že ta hra vlastně za mě bude řešit ty situace takhle. Ne, je to trochu teda divný, musím říct. Čekal bych, že ty pasti, buď je tam, jako ty pasti třeba nebudou mít na ně vůbec žádný vliv, což teda taky samo o sobě zní trochu divně, ale spíš jsem čekal, že jim ty pasti budou dávat mnohem větší damage. Takhle vy můžete opravdu to všechno nechat na těch pastech. A nemusíte vůbec dávat jako žádný jako effort, žádnou snahu to tam jako pozabíjet. Nevím, to je trošku je to zvláštní teda, no. Nevím, jak to působí na vás, ale na mě zrovna tenhle ten způsob teda působí dost jako podivně, teda se přiznám. Tak, no a teď je otázka právě jako jestli další, třeba tady je desítka, jo. Tak zkusíme třeba desítku, co z toho bude, jestli vůbec budu schopnej to teda dát. Což bych jako měl být schopnej teda. Když mám ten 64. level, takže desátý tier bych prostě měl být schopnej dát. Jenom je otázka, jestli jsem schopnej to přežít. No, tam jde o to potom, že pokud to dám teďka a třeba i tam padne nějaký item, tak pak budu o to potom schopnější při tom přechodu na World Tier 4. Jo, že to potom nebude tak složitý. Že se to odvíjí právě od toho, kolik kde budu dostávat damage. Dvě legendární. Dva legendárky, jako, proč ne, no. Jo, jako budu muset teďka častěji používat třeba i ten Iron Skin. S čímž jsem jako smířený. Pořád dobrý. So far, so good. A tady tím, že to je prostě přímočarý, tak je to vlastně ve výsledku mnohem lepší než ty Nightmare Dungeony, no. To prostě jste měli pravdu v tom, že tím, jak je ten vault přímočarej, není tam takřka žádný backtracking, tak je to vlastně mnohem lepší. Že je to ve výsledku jste jakoby rychlejší a tím pádem dostáváte víc zkušeností, máte větší šanci na nějaký solidní itemy. Takže jako, ne že ne, no. Za tenhle ten tip vám určitě patří kredit. A můj vděk. Ostatně jako vždycky. Já jsem rád za každou radu a za každý tip. Pokud to není vysloveně nějaký jako spoiler samozřejmě, ale to už mě asi znáte, že takovéhle věci ne, nechci říct úplně odsuzuju, ale nemám to moc rád, když hráči nebo obecně lidi takhle v komentářích prozrazují vlastně autorovi toho videa nějaký věci. Nevím, co jsem to sebral a proč jsem to sebral, ale budiš. U těch her to ještě většinou není takový problém, pokud nehrajete vysloveně nějakou příběhovku. No, nevím, Detroit Become Human třeba je takový zářný příklad, kde by mě to asi fakt naštvalo, kdyby mi diváci prozradili vlastně jako příběh. Ale v těch akčních RPGčkách nebo těchto těch jako hrách, kde po to tolik nejde, tak mi to v zásadě moc nevadí. Tam spíš jde o ty tipy, triky, takové ty drobnosti, jak co používat, kde co najít a tak podobně, což já jako uvítám, že tady jako už minimálně v tuhle tu chvíli už mi nemáte co prozradit, co se příběhu týče, takže v tomhle ohledu já jsem v pohodě. Tom jsme asi za jedno. Au, au.
jsme proběhli. A těch vás už tady taky být nemohlo víc. Znám pro mě to brát. To děláme asi rovnou takhle. Abych zbytečně nepřicházel o nějaký wardingy, myslím si, že to za to nestojí, za to riziko. Asi spíš takhle. Teď se pomaličku, ale jistě dostaneme na ten konec, do té poslední místnosti. Tohle byl nějaký překvapivě dlouhý charge zase. Nevím, občas ten charge se chová fakt jako podivně, no. Jo, že mi to teďka sebralo. Že mi to teď sebralo warding. Ta bedna, ten sud, jak teďka vybuchl, tak mám za to, že mi sebral jeden warding. No, tady není moc kde se schovat, že jo, tady jako můžeme možná tady. Tohle bude vlastně teďka střílet tady, tady po mně teďka už nic nepůjde. A uprostřed jsou ty flame wally takzvaný, nebo já nevím jak to nazvat, ale vlastně tady můžu klidně jako, můžu tady takhle bivakovat v podstatě. A oni se zabijou. Dokonce se můžu schovat až sem, že dokonce i tady můžu stát. To je celé. Tak. Dobrý. Nějaký tuning stone. No, 16 mix bylo, pohoda. Stone, tady tohle, nesmysly, dobrý. Takže dokonce i desátý. Nezbylo místo, jo. Goddammit. A něco budu muset vyhodit. Tak, tier 5 vyhodíme. Vezmeme tier 10. Takže funguje to. Funguje to, zvládám to. I desátý teda tier. Teďka budu potřebovat nabrat další teda sílu. Sem to asi nedosáhne nikam, takže budu muset brát sílu standardně už z těch klasických not, které tady jsou. Což by nemělo být až tak těžký, že jo. Tady je síla a ještě potřebuju 15, takže 1, 2, klidně 3, a pak je otázka, jestli nebudu chtít jít ještě sem. Pro 8% a maximum life. Bych teoreticky mohl... Přemýšlím, že bych jel, a tak já to můžu udělat takhle, že jo. Takhle a můžu jet až takhle dolů. Případně, protože tam je pak i armor i životy. Takže tohle to taky není úplně blbý jako vzít. Good. Tak nějaký ty itemy. 713, má úplně stejný damage jako mám já. Damage overtime, core skill damage, ale není zrovna něco, co bych úplně potřeboval. Takže ne, děkuju. No a trošku se asi možná vylepšil ten item power, který jsem schopnej tady vzít, ale pořád, že jo, je to, vidíte, že to je třeba fakt jako na hranici těch 700. Tady konečně jsem třeba sebral něco, co by se teoreticky mohlo hodit, akorát je problém, že jsou tam teda ranky do něčeho, co vůbec nepoužívám, takže ne, díky, kick taky ne. Takže to vůbec ani nemá smysl. Berserking 701, já mám 500, no to je hodně málo už. Tady ale bohužel bleeding damage, které já nepoužívám, takže nic. A tady je zase 600, taky není žádný velký, žádná velká hitparáda teda, no.
64. level. No. Asi to zkusím. Už si myslím, že by to, šlo normálně v Overworldu přežít. A rozdělám nějaký ty slabší i ty sigily. To dám takhle. Myslím si, že můžu rozdělat úplně v pohodě ty 5 tier. Až do té desítky teoreticky můžu asi rozdělat všechno. Do klasických Nightmare Dungeonů stejně teďka chodit nebudu, takže můžu nechat jenom tyhle. Tier 10 až 13. I když je pravda, že já stejně nemůžu do těch 10 až 13 vlíst, dokud nebudu World Tier 4. Což je právě trošku takový na hraně. A je pravda asi, že bych měl nejdřív, tomu bych asi měl věnovat dneska zbytek toho dílu. Že bych si měl nejdřív nazbírat ty bonusy tady. Protože je pravda, že s přibývající obtížností toho world tieru, tak se nemění ty odměny za tady vlastně za ten renown. To znamená, že když já teďka ve World Tier 3 splním ty různé side questy, side dungeony a tak dál, tak to pro mě vlastně bude nejvýhodnější. Akorát toho bude teda hafo, no, protože jako 300 to je 10, to je minimálně 10 těch, no. A já ale nevím. Teď jsem trošku vlastně na vážkách, jestli... No to zjistím, kolik já mám teďka maximum obolsů. Schválně, jo. My jsme to věděli rovnou. Teď je maximum 1000. Jde totiž o to, že tady není napsaný, jestli vy to musíte mít odemčený, abyste ten bonus získali, anebo jestli to musíte mít úplně splněný, abyste to získali. Je jasný, že získám tohle. Jo? Získám bonusový goldy a bonus XP, to je jasný. Ale otázka je, jestli už mám tohle maximum. Uvidíme. Takže začneme dělat side questy, přátelé. No. Byť teda nerád. Tak si necháme nějaký zadat, jo, tady, když už jsem tu, tak... Jasný, dobrý. Nesplníme vlastně rovnou tenhle, ten je nejsnazší. Tak. Tady, teď nevím, jestli je to čír, mám pocit, že jo. Jasný, dobrý, tak šup. To nejde přeskočit samozřejmě, teďka ona popojde dál. Dobrý. Jo, to je to, co jsem říkal minule. Ježišmarja, to nejde přeskočit. To, co jsem říkal minule, že vlastně místo toho dělat dungeony se mnohem víc vyplatí dělat ty side questy, byť za každý side quest máte 10 těch renown míň. Protože vy některé ty questy jste schopný splnit, tady jste viděli během asi 10 vteřin. Jo, místo 10 minut v dungeonu třeba. Akorát je pitomý, že tady prostě to nejde skipnout. No. Některý prostě, nevím, je to občas bugnutý, že vy některé ty questy nejste schopný skipnout. No, teď se to jako podělalo. V čem je problém? Mám pocit, jestli to není... Jo. Pamatuju si to dobře, že byl problém v tom, že tam musíte jakoby vyskočit z té hry, takže alt-tabem musíte jako vylézt z té hry a pak se alt-tabem vrátit zpátky a v tu chvíli ty sidequesty začnou fungovat. Respektive ne sidequesty, ale to přeskakování těch dialogů různých. Tak, dobrý. No, tak pojďte, troubové. Father Inarius, as I shed my wicked blood, let it be purified in thy light. Let the light fill the darkness. Pathetic.
Tohle je vlastně taky trošku zvláštní, že některé ty side questy vůbec nepočítají s tím, co vy jste udělali v tom main questu. Jo, že jste vlastně zabili Lilith, že vlastně Inarius umřel. Jako je pravda, že obyčejní lidi, ke kterým se informace nedozví, tak třeba by dělali stejné věci, i kdyby Inarius vlastně jakoby nežil. Nebo žil, to už je jedno. Takže pak je vlastně jako otázka, pak je teda vlastně jako otázka, jestli by to jako zavnímali a pokud ano, jak by se chovali. Ale některé ty side questy jsou skutečně vázané na to, že oni všichni jako vyvolávají toho Inaria jako pořád toho svatouška. A v některých situacích to prostě působí trochu divně, no. Dobrý. Jo, a vidíte, i tohle, byť je to třeba ukecanej sidequest, který jakoby neobsahuje nic zajímavého, co se týče příběhu, tak ale pořád, dostanete za to nějaký zkušenosti a trvá to 3 minutky třeba něco takového, místo těch jako 10 nebo něco takového v tom Nightmare Dungeonu, takže. A co je tím nejdůležitějším tady faktorem je skutečně je to, že prostě získáváte ten renown, díky kterému potom dostanete ty paragon pointy, takže to je důležitý. Dobrý, ven. Tak, jo, šup, 30 zkušeností, nějaký kraftící materiály a tak dál, takže jako pořád to není úplně jako blbý. Nevím, jestli ten monk byl tady, jestli si to pamatuju správně. Jo, takže byť to třeba není úplně taková zábava, tak v této fázi hry už je to nutné udělat, protože Byť jsem třeba doporučoval plnit side questy až na World Tier 4, kvůli počtu zkušeností, tak je ve výsledku asi lepší dělat to teď, protože vy potom při tom přechodu na World Tier 4 dostanete ty paragon body, který právě potřebujete víc než potom ty dodatečné zkušenosti. Tak, ne, tady dole je, dobře. Indeed I am, yes. Tak. A jo, tam je ten rádoby kovář. Jestli jedu správně. Dá. Ty nás nezajímáš s dovolením. On. Takže jo. No, s dovolením. Děkuju. Tak, vrátit se sem. No, často, když si necháte zadat víc těch sidequestů, tak je i dobrý, že pak dokážete plnit těch sidequestů víc. Jo, že vlastně se vrátíte někam do města, dostanete odměnu, pokecáte s druhým, dostanete odměnu a takhle to na sebe vlastně v uvozovkách nařetězíte a splníte třeba takhle jako já 2 úkoly během 1 minutky. Jo. Takže za mě určitě jako lepší to dělat takhle, než chodit ty Nightmare Dungeony a obyčejný dungeony a sázet na to, že to stihnete včas splnit tak, aby vám to dalo těch 40 renaumů. Ale samozřejmě záleží pak, když už vám zbývá třeba jenom těch 40, tak než hledat 2 questy, tak je ve výsledku teda lepší splnit ten jeden dungeon než jako to, no. Přiznám se, že teďka je tady. Dobrý. Pokecám,
Blablabla, tady ne. Vy. Výborně. Blood petals, ok, find the straw. Kamže mě to vede, sem. Tak to až potom, teďka si splníme tenhle questík. Tohle je taky jedna z těch dalších výhod, že můžete si sami vybírat vlastně, kde ty side questy a jak plnit. To znamená, že když si jich necháte zadat skutečně hodně, tak to na sebe můžete jako nařetězit. Woodman's Axe, což se nevím, jako, některý jsem dokonce i plnil, ale přiznám se, že už si jako přesně třeba nepamatuju, kde to bylo. Stihnul jsem to, protože jo. Tak určitě. A. Samozřejmě tady teďka už v Overworldu asi není nic, co by bylo pro mě nebezpečný, takže tam už jsem v cajku. Tak, další renown, šup. Nějaký obol se mi to dalo, fajnovka. A jde se dál, třeba sem, teďka odkud je to blíž? To bude asi blíž možná i odsud. Uvidíme. Teď nevím, jestli jdu správně. Jo. Dokonce výjimečně jednou jdu i správnou cestou. A což tady mám dohledat? Sealed door. Tady ne. Jo, to je vlastně ten duch. Už vím. Jako vlastně vyleze tenhle duch prduch a snaží se mě zabít, což se mu samozřejmě nepodaří. Tak, teď se můžu vrátit sem. Tohle navíc je přesně takový ten side quest, který vy chcete nejvíc, jo? Že postava vám zadá side quest, vy někam doběhnete a tam třeba něco zabijete, ale už pak nemusíte jít zpátky, už se nemusíte vracet. Že ta vlastně hra má za to, že to máte splněný a dostanete odměnu už přímo tam. Tak výborně, tady hnedka seller, to bude taky rychlovka. Že takhle vlastně vy vidíte, že těch 10 questů jsem schopný splnit poměrně jako v rychlém sledu po sobě. A díky tomu těch 300 renownů nebude tak velký problém. Jo, to víš, že jo, ty upíre. Magdalena. Ach, nezdar Magdalena. Tak, dobrý. Ano, už je hotovo. Tak, další, ještě potřebuju 10. To znamená, že já pak potřebuju ještě nějakou sílu nabrat. Jo, takže další, šup. A teď ne, teď mi to něco napsalo, pravděpodobně už to bude odměna. A za region, jo, Fractured Peaks. Tak, a měl jsem 1000 maximum, teď dám claim. A? Mám 1000, takže nepotřebujete to mít otevře. Já teď přemýšlím teda tím pádem, že já už jsem vlastně ty Paragon body už jsem vlastně teda dostal tím pádem.
jestli se nepletu. A je to teda divný, že vy to nemusíte mít vlastně ani otevřený. A dostanete ty Paragon Pointy i tak. Tak to jsem netušil, to jako zjišťuju až teď, že jsem to vlastně dělal, zbytečně, že ty Paragon Pointy jsem dostal. Což je vlastně logický, že jo, mě když se otevřely ty Paragon Boardy tady, tak já jsem vlastně hnedka na začátku dostal těch cca 20 bodů, že jo. Což tak vychází, no 25. Takže možná jo, možná jsem udělal jenom chybu, že mě to jako úplně nedošlo. Tady nicméně teda potřebuju ještě 10 síly. Takže budu stejně potřebovat dát 5 tady a 5 tady. Ale to je v pohodě, to se splní už docela snadno. No dobrá, takže vidíte, že plnit nemusíte. A když to udělám já, tak pak nemusíte vy. To je ta message, kterou je asi důležitý tady tímhletím způsobem poslat. Tak. No a zkusíme teda ten World Tier 4, no. Se někde někam jako vylíst ven. Nevím, právě si 75 plus, no. Jestli si úplně troufnu zrovna tady teda, když je pravda, že tady budou nějaký hráči, takže možná to zkusím, uvidíme, jestli tam někdo bude. Je pravda, že už je teďka hluboká noc, takže ta šance je malá, ale myslím si, že furt to znamená, že tady nějaký hráči budou. Já hlavně spíš potřebuju vyzkoušet, jestli jsem schopný to jako přežívat, ty situace. No, ale nejde ani tak o to, jestli rozdám damage, ten já rozdám vždycky, ale tam je spíš právě otázka, jestli jsem schopen ty situace přežívat. No, protože tady já na začátku budu potřebovat co nejvíc zkušeností z toho. To je ta priorita pro mě, tak abych dohnal ty levely a pak už je to v pohodě, pak už to bude jenom tohle. Jenom otázka času. Trembling hand, ok. Tak to by šlo. Ale tamhle nějaká legendárka na zemi. Takže to znamená, že tady nějaký hráči skutečně jsou. A můžou mi takhle hezky pomoct. Tyjo, já nemám Elemental Core. Goddammit. Budu potřebovat někde sebrat. Musím se jich trošičku držet, těch hráčů. Alebo musím mít štěstí, že to teda tady vypadne někde z něčeho. Jo, tamhle vidím. Potřebuju sebrat. Asi mě teda nechají, ale já nevím. OK. Byl jsem na cooldownech, samozřejmě. Tak bývá mi... Aha, jasně. Offscreen one shot, klasika. Proč mě to nepřekvapuje? God damn it. Jo, že to byl ten debilní ten, no. Archer, Corpse Archer. Ach jo, je fakt nesmysl. Přemýšlím, jestli vzít ještě tady něco. Pro mě je tady to teďka dobrý, že já když vezmu proti jako nějaký ancestrál věci, tak byť třeba nebudou nějak extra silný, tak pro mě je to dobře.
protože to nastartuje ten build a pak už to půjde. Po těch prvních pár předmětech už budu v cajku. No, jenom vždycky ten prostě přechod je takovej v úzovkách jako nejapnej, no. Tak, to vypadá, že už nasbírali kóry, tak tam zajdu za nima. Honem, šup. Tak. Třeba jen tady v něčem i pomůžu. Viděl, že ten damage jako, můj damage je docela solidní. Tam jde zkrátka o to, že já potřebuju ty situace hlavně přežít. A pak jsem v pohodě. Vezmeme jednu sílu. Au. No, ty vosy pitomí, no, ty dávají hrozný damage. Nejsem tady sám, to je důležitý. Ne, on se mi uhnul. To bylo těsný, no. To teda bylo trošku jako jsem měl na mále. Ale jde to. Jde to, ale dře to. No a takhle člověk může prostě jako běhat, sbírat, čekat, no. To je nesmysl. Jedna pitomá vosa, jak to vypadá, no. A když se budu držet tady takhle poblíž, je dobrý to, že časem přiběhne další hráč, aktivuje, pak další a takhle postupně já můžu skrz ty ostatní hráče vlastně nabrat itemy. Dokonce tady vidím na mapě nějaký legendárky. Tady je dokonce Ancestral, Elemental Core tady je, super. Tady další věc, bohužel jenom Sacred, tak to je nic moc. Tak. Ancestral Armor, hodně pomůže. A jakmile je člověk jednou takhle zalogovaný a jezdíte a nějak to drtíte, tak už to potom půjde zvládnout. No, že samozřejmě ideální je, když máte jako někoho v partě, kdo vám pomůže, jo? Kdo vás třeba protáhne, že jdete ve více lidech a nějak už to jako dohromady v uvozovkách splácáte. Jo? To je jako jedna varianta, řekněme, ale samozřejmě ta úplně nejideálnější je vlíst sem ve chvíli, kdy víte, že jsou tady třeba další hráči, který jsou silnější než jste vy. A oni vás vlastně jako nepřímo protáhnou tím začátkem. Což jak vidíte, tak mě se teďka stalo, takže teď už je to jenom o tom zaběhnout ty zpátky do města, vzít si věci nový na sebe a pak to můžu protáčet zase dál. Tak, OK, tak mám další. Ancestral, super. Ne. Vidím ty pitomí vosy a je mi to jasný, jak by to dopadlo. Tak, potřebuji to všechno zabít. Všechno zabít těma chargema. Tak, dobrý. Se ti líbilo. Tak a dokonce i Tree of Whispers mám k dispozici, takže teď potřebuji jenom najít nějakou volnou chvíli, někde se uklidit, abych do toho Tree of Whispers jsem se mohl jako portnout. Dobře, tak ne.
Tak. O, taky by se hodila nějaká klávesová zkratka, abyste se tam mohli portnout vlastně jenom klávesovou zkratkou, bylo by to fajn. No, a víte, že v podstatě jenom jeden level, ale nějaký předměty legendární tady padly, teďka ještě Tree of Whispers mi dá taky nějaký itemy a ty už teďka můžou být relativně i dobrý. Tyjo, Gauntletsa nebo Chaos. A... asi zkusíme radši Chaos, protože tam můžou být jakýkoliv itemy. Trocha zkušeností k tomu navrch. Myslím si, že to je docela good. Tak, 3 available points. Já potřebuju 5 síly akorát sebrat, takže pro mě teď nejsnazší bude vzít. Už asi jedno. Je to jedno? Jo, je to jedno. Vzít třeba tuhle sílu, tím pádem mám další damage while berserking. A můžeme se podívat tady. Tady máme physical damage, tady máme physical damage. Easy. Další věc, kterou pak vezmu, bude physical damage. Tady 5% a tady 5%. A pak půjdu ven z toho boardu na další board. Abych se pak nemusel zbytečně vracet, backtrackovat v rámci těch boardů zpátky. Tak, co jsme našli? 20% reduction might si teda nechám. 202 armor. Už to začíná. 865, no bude potřeba to prostě vyměnit, to znamená já okamžitě začnu brát tyhle ty lepší itemy. Whatever deal damage, 35%, ale je to ještě navíc lucky hit, to mi připadá zbytečný. Tam radši budu mít tu disobedience nebo might. Tady nic, když to je pravda, že to je maximum. After attacking enemies with basic skill, increase the damage of your next core skill. Stejně není potřeba úplně. Tohle si necháme. Overpower damage, all stat dexterity. Lucky hit chance. I to je slabý, to ne. Fortify after swapping, ne. Berserking duration, poison resistance, fury cost reduction. Hele, dobrý, berem. Tohle nás asi nezajímá. Overpower damage over time není potřeba. Physical damage, damage over time zase. Ale docela jinak dobrý, kdybych to přetočil, ten damage over time za něco jinýho. Ale já zase nedávám ani slow, takže je to takový pitomý. Asi ne, to si asi nechám na nějakýho jinýho strička příhodu. Tohle ne. Stunt injures určitě ne, overpower, damage overtime ne. Tady už je 600 item power, takže tam je jasný, že nic. Thorny a nějaký nesmysly. No, tak bohužel zatím nic moc excelentního teda tady nevypadlo. Ale to jsem ani ve výsledku moc jako neočekával, takže teďka si vezmu, co já tady mám. Já si asi vezmu buď Might anebo Disobedience. Pro mě asi bude nejlepší vzít ten Might, který mám tady, takže já si tohle uklidím. A dám si tam tenhle Might. Tenhle a tenhle. No a hnedka to bude lepší, protože mám aspoň nějaký trochu lepší armor. No a když teďka vezmete, že na každém tom předmětu budeme potřeba plácnu 10-15% armoru víc, tak se dostáváme třeba na nějakou tu hodnotu 6-7 tisíc armor. Takže pak vidíte reduced damage, physical damage taken from enemies 58% třeba redukce. A ta z 58 může padnout klidně i na 40 plácnů. Což už by bylo fajn. Nutný ale pro mě bude ten příští díl, protože dneska už to ukončím.
tak příští díl pro mě bude určitě priorita najít nějaký zbraně, protože nejlepší obranou je útok a ve chvíli, kdy já ty monstra budu schopný tím chargem zabíjet mnohem s nás než teď, tak je logický, že pak třeba tolik nebudu dbát ani na té obraně a bude to stejný princip, jako jsem vlastně byl v tom Rotier 3, takže to je řekněme ten hlavní důvod asi. No 65. level, jak říkám, nejde to nějak extra rychle, ale aspoň z mýho úhlu pohledu to jde tak nějak jako plynule, to jako rozvíjím všechno a na to, že to hraju jako solo, tak si myslím, že docela v cajku. Jak říkám, sám sebe trošičku jako brzdím schválně, abych toho obsahu dokázal jako co nejvíc si jako užít, protože pokud bych to nedělal a spěchal bych na ty věci, tak bych velmi rychle došel k tomu závěru, že mi ta sezóna vlastně nemá co nabídnout a velmi brzo bych jakoby s tím skončil. Což já ještě jako chci nějakou dobu hrát, minimálně teda kvůli té sezóně jako takový, ale samozřejmě chci to hrát i kvůli vám, abyste z toho něco měli a rozhodně to chci hrát i kvůli tomu přechodnému období před Last Epoch a případně potom ještě doplňovat nějak ten obsah s Europou Universalis, která teda taky během několika málo dní přijde. Nechci teďka slibovat, jestli to bude zítra, jestli to bude pozejcí, musím to nějakým způsobem dát samozřejmě dohromady i s prací, takže mě trošičku chápejte, že to bude trvat třeba 2-3 dny, než to dám nějak dohromady a uploadnu, takže to už snad vydržíme a potom později se ještě můžete těšit samozřejmě na další build v Diablo 2 Remoded. Takže to je takový výhled. Já vám každopádně pro dnešek ale děkuju za pozornost, je to ode mě dneska všechno. Děkuju za každý komentáře, za každý lajky, za každou podporu a pokud máte k tomuhle tomu nějaký tipy, triky, pište dolů do komentářů jako vždycky, já se tam na vás budu těšit a taky se na vás budu těšit u dalšího dílu. Tak se do té doby mějte hezky, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a brzy zase na viděnou. Tak ahoj.